proč o tom mluvit. Tenhle ten příspěvek bude trochu méně konkrétně praktický, trošku více koncepční a nějak pokud možno dávající do souvislosti, alespoň to já si od toho slibuju, jestli mi to vyjde, věc druhá. Zaměří se to tedy na princip odpovědnosti správce a mým cílem je jako upozornit na to, že ten princip má jako výrazně vyšší hodnotu a je výrazně důležitější než to, jak se o něm většinou píše, a to i třeba v těch publikacích, které zatím jako o obecném nařízení máme, včetně takových těch praktických komentářů a podobně. Tedy není to jenom o tom, že bych si musel dělat záznamy o zpracování. Jo? Jako těch věcí, co tam je, je jako výrazně víc. A mám za to, že jeden z těch důvodů, proč se nám ten princip objevil, je prostě proto, aby nám to nařízení mohlo fungovat. Jo, jako v základu, je to prostě jeden ze základních stavebních kamenů, bez kterých by se to nařízení zhroutilo. Co nás teda čeká? Nějaká rekapitulace východisek systému ochrany osobních údajů, ten princip odpovědnosti a pak nějaká hodnocení a výzvy. A jenom pro připomenutí, už to dneska zaznělo, a ochrana osobních údajů je preventivní nástroj, protože prevence je lepší než následná léčba a platí to pro zpracování osobních údajů stejně jako pro zombie apokalypsu. Takže ve chvíli, kdy mám možnost jako řešit věci dopředu, tak bych to tak měl dělat. S tím souvisí v zásadě ten jako už ustálený výkladový princip, že vysoká úroveň ochrany musí být zajištěna, říká to recital 10 směrnice, říká to recital 6 obecného nařízení, říká nám to judikatura soudního dvora. Soudní dvůr nám to používá velice často jako takový argumentační fetiš, kdy ve chvíli, když se s tím jako nechce moc správně vypořádat, tak řekne, vysoká úroveň ochrany musí být zajištěna a je rozhodnuto. Jo, jako reálně soudní dvůr bohužel v tomto případě takhle občas postupuje a my jsme pak smutní, protože nemáme moc jako právní argumentaci, o kterou bychom se mohli jako přijít. A co z toho vyplývá? Široký záběr úpravy. Zase předpokládám, že vám neříkám nic nového a máme tady širokou definici osobních údajů, protože právě přesto, že máme nějaké osobní údaje, se nám aktivuje ten režim ochrany. A je to celá ta úprava tedy zaměřená na ten předmět ochrany, což jsou ty osobní údaje, nějaké informace, a méně pak na ten konkrétní subjekt, kterého ty osobní údaje jsou. Byť samozřejmě má tam nějaká práva, je to cílí to za účelem ochrany jeho soukromí, ať už si pod pojmem soukromí představíme cokoliv, ale ten jako způsob regulace vlastně v základu nám dopadá na ty osobní údaje. Takže ty osobní údaje máme jako velmi široce definovány. Mrzí mě, že už tady není pan docent, abychom se mohli povídat ještě o anonymizaci, protože to do toho přesně jako spadá, ale nějaké jako konkrétní příklady. Máme prosouzeno, že IP adresy jsou osobní údaje, když jsou dynamický, i když já jako běžný Franta uživatel nemám jako příležitost IP adresy zjistit, koho jsou, tak prostě tím, že existuje orgán činný v trestném řízení, který to podle práva udělat může, tak jsou to osobní údaje. A taková už spíše jako akademická úvaha, mám za to, že hyperlinky v určitých případech můžou být osobní údaje, nebo minimálně hyperlink může být zpracování osobních údajů, které jsou na té cílové stránce. Protože opět máme jako širokou definici toho, co je zpracování osobních údajů, a jak směrnice, tak zákon, tak nařízení říkali, je to i jako zveřejnění, zpřístupnění těch osobních údajů. Takže jako v určitých případech pouhý hyperlink může být jako zpracování osobních údajů. A zase v určitých případech to dává perfektní smysl, protože když jako udělám stránku jedna, která je anonymizovaná, a jako hodím pod to hyperlink, který míří na veřejnou databázi, a řeknu, hele, já nic, jako nemám tady vůbec nic, ten hyperlink tady jenom tak jako leží náhodně, tak to je proti smyslu té regulace a vlastně by nedávalo smysl říct, že tam jako nedochází k tomu zpracování osobních údajů. Jo. Takže za určitých okolností prostě i něco takového nám do toho spadne. Do toho opět ustalená výkladová praxe soudního dvora a našich správních soudů, že existuje jako minimum výjimek z rozsahu té aplikace. A zábavný fakt, jak se nám některé soudy jako nejsou schopný domluvit, tak tohle to zhruba odpovídá soudnímu dvoru Evropské unie a našemu správnímu soudnictví, který tomu jako rozumí.
Ale pak tady máme jako jiné oblasti našeho soudnictví, které prostě to nemá ve svém primárním výkonu práce a hodnotě toho, co jsou osobní údaje. A máme několik rozhodnutí nejvyššího soudu, který říká, jo, když prostě máme seznam lidí, kteří přijdou na akci, tak to nejsou osobní údaje, protože to není dostatečně identifikovatelný. OK, dobře. Jo, takže v tomto případě spíš brát tedy tu judikaturu soudního dvora nebo správních soudů. Poslední východisko, aspoň myslím, ta právní úprava nám dopadá na všechny druhy zpracování. Opět jenom rekapitulace toho, co už zaznělo. Obecné nařízení je skutečně obecné, musí nám dopadnout na všechno od Facebooku po malého živnostníka, který prodává dřevo na Šumavě. A jako všechny ty subjekty se s tím musí nějak vypořádat. A výsledkem toho, a zejména výsledkem toho, jak to bylo za doby směrnice, byly jako různý možný absurdní výsledky. Protože směrnice v sobě obsahovala tento jako velký záběr na straně vstupu do toho systému, ale neobsahovala dostatečnou vnitřní rozvrstvenost těch povinností, aby se s tím dalo pracovat. Takže například v kontextu těch IP adres, pokud jsme měli nějakou kyberbezpečnostní, prostě nějaký cert třeba na vysoké škole, který provozuje honeypoty a sbírá tam IP adresy těch potenciálních útočníků, ale nejenom, tak vlastně za účinnosti směrnice by měl splnit informační povinnost, což je samozřejmě blbost. Jo, to jako není možný, není to proveditelný a naštěstí tohleto třeba už nařízení reflektuje. Takže ta jako přísná text, ten přísný textový výklad, který jako by vyplýval z té široké aplikace, by velmi snadno mohl vést k absurdním výsledkům. Co s tím? Někde se do toho systému musí dostat flexibilita. Někde tam musí být nějaká možnost, jak to rozdělit, jak prostě si upravit ty povinnosti tak, aby opravdu odpovídali tomu konkrétnímu případu. A varianta první na vstupu do systému, prostě říct, že něco nejsou osobní údaje, když nějaké podmínky jsou splněny, a to je varianta, která je víceméně jednoznačně odmítnutá a jako interpretačně neprůchozí, protože těch dokumentů, rozhodnutí, stanovisek všech možných orgánů, které říkají, že tak toto prostě není, tak je tolik, že s tím nepohneme. A varianta druhá, flexibilita na výstupu ze systému, to znamená někde na uvážení dozorového orgánu lomeno soudu říct, hele, jasně, měly by to být jako zpracování osobních údajů, měly by z toho být nějaké následky, ale my to nebudeme vymáhat, protože vlastně potřebujeme, aby nám ten internet fungoval. OK, je to určitě možnost, ale činí mě jako právníka trochu smutným, protože jako jakákoliv právní jistota jde do háje. Jo, v tuhle tu chvíli ta úvaha, kdy se to teda bude aplikovat, kdy nebude, jak bude, jak nebude, je prostě zlo. A ve chvíli, kdy nemám tu právní jistotu, na co se to vlastně aplikuje nebo jak mám postupovat, tak v tu chvíli ani nemůžu být jako sankcionován. Viz rozhodnutí ve věci Rineš, nejvyššího správního soudu, kde nejvyšší správní soud vzal jako v potaz to, že úřad dvakrát tvrdil A, dvakrát B, a když pan Rineš udělal A, tak ho sankcionoval za to, že B, což prostě jako nejde. A mám to rozhodnutí moc rád, doporučuji, jako je skvěle napsaný. A bývá nám teda jako poslední varianta, a to někde jako uvnitř toho systému. Uvnitř toho systému a založit nějaký způsob, jak si ty povinnosti rozvrstvit, jak říct, v tomhle případě můžeme postupovat takto, v tomhle případě už je potřeba postupovat takto. Jinými slovy, je to ta aplikace těch performativních pravidel, a zákon nám neříká konkrétní to-do lístek svých povinností, ale říká, udělejte to takto a nějak se tam dostaňte. Což je přesně to, na čem je celý ten princip nařízení postaven, s myšlenkou na nějaké základní principy, jak zaznělo dneska na začátku. S tím souvisí tedy přístup založený na riziku. V zásadě říká, čím rizikovější, tím jako větší pozornost tomu dávejme. Jako úplně stranou bychom mohli říct, tak pojďme přemýšlet jako úplně extra systémově a hodnotit to na úrovni základních práv, ale do toho se teď pouštět nechci. Co nám GDPR naštěstí přineslo, jsou právě nějaká ta vnitřní flexibilita. Máme tam výjimky z informační povinnosti.
výjimky obecně z povinnosti plnit nějaké povinnosti, pokud by správce potřeboval získat osobní údaje pro to, aby tu povinnost mohl splnit. Pokud prostě to nemůže splnit bez dalšího, bez získání těch dalších údajů, tak ji plnit nemusí, například, jo? Což je jako nějaká úroveň úlevy. Je tam ten zmiňovaný větší akcent na oprávněný zájem správce, tedy jako menší nutnost, a tohle je něco, co se jako úplně nestalo změnou té právní úpravy, ale spíš nějak změnou vývoje, diskuze, která se prostě začala posouvat. Tím nezabíjím souhlas úplně, abych zase předešel proti argumentům, ale opravdu mějme souhlas tam, kde je potřeba. A do třetice je to právě ten princip odpovědnosti správce, který nám přesně tohleto umožňuje, který nám umožňuje vytvořit nějaký vnitřní vrstvy povinností. Nějaké myšlenky chytrých lidí, kteří o tom něco napsali, v článek Weissnera a dalších mezi v tom autorském kolektivu byli i někteří ze zakladatelů World Wide Web, takže asi celkem jako argument autoritou mám za to, že ví, o čem mluví. Týká se obecně jako možnosti právní regulace informací. Jde o to, že jak třeba autorské právo, tak ochrana soukromí a nakonec i ochrana osobních údajů je hodně založená na tom, že dokážeme ty informace jako kontrolovat, hlídat, že je dokážeme držet v ruce a zajistit, že nám neutečou. Což ale jako v kontextu kyberprostoru a informačních sítí zajistit nedokážeme, protože informace má tu nepříjemnou vlastnost, že potvůrka jako utíká a chce se šířit. Takže Weissner na to právě reaguje a říká, OK, nesoustřeďme se na regulaci informací na tom šíření, soustřeďme se na tom, co se s tím pak jako fakticky dělá. Jinými slovy, zaveďme tam nějaký silný princip odpovědnosti těch, kteří s těmi informacemi nakládají. Myšlenka to není nová, jak se za chvíli ukážeme, tady jako poměrně jasně formulovaná. Bennett na něj reaguje ve svém článku a říká, fajn, ale nemůže to být jako samostatná alternativa k tomu systému, musí to být jako jeho součástí. Rok 2013, tedy jsme rok po vydání prvního draftu obecného nařízení. Princip odpovědnosti, co to jako ve zkratce znamená? Jako velmi ve zkratce, správce je odpovědný za svá zpracování. OK. A první trik, který se nám tady objevuje, je, že vlastně ten princip odpovědnosti zcela pochází z toho anglického pojmu accountability, který je jako trošku špatně přeložitelný, protože to není jenom odpovědnost toho, že budu jako odpovídat a budu mít ve smyslu právní odpovědnosti nějakou povinnost něco dělat, ale je tam jako nezbytná součást toho principu je, že jsem odpovědný někomu. Jo, zodpovídám se doslova někomu. Je tam naprosto nezbytnou součástí toho principu je nějaká transparentní komunikace mezi tím odpovědným, lomeno odpovídajícím, a nějakou autoritou, externím subjektem. Tedy, co je tam potřeba jasně vymezit, kdo odpovídá za co a komu. V kontextu ochrany osobních údajů, kdo odpovídá správce, za to, že to dělá dobře, komu. A tady to je podle mě jako to poměrně zajímavé. Jednak státní autoritě, tedy úřadu, a jednak těm subjektům údajů. Protože oni skrze tu odpovědnost správce můžou vykonávat svá práva, můžou ho kontrolovat, že to dělá dobře. Že tam je tato jako poměrně silná právní vazba a v obecném nařízení se s tím počítalo, je viditelné už z toho, že obecné nařízení přímo zakládá právní nároky subjektům údajů za porušení těch povinností správce. Takže máme tady jako dva subjekty nebo dvě oblasti, komu je tam tedy odpovídáno. Nějaká stručná historie, protože opravdu jako není to nový koncept. Vlastně trošku tím obecným nařízením jsme jako znovu objevili Ameriku. V roce 1980, tedy v nějakém prvním dokumentu, který nějakým způsobem na mezinárodní úrovni, byť nezávazně, pojednával o ochraně osobních údajů, tedy ty OECD guidelines, tak v článku 14 ten princip odpovědnosti byl zakotvený.
V úmluvě 108 nám to vypadlo, ve směrnici 95-46 nám to vypadlo a na OECD guidelines pak byly založeny pro inspiraci některé zahraniční právní úpravy. Typicky kanadský zákon PIPEDA z roku 2000 to obsahuje, silný princip odpovědnosti. Privacy framework APECu taky si převzal a obsahuje ho. V kontextu Evropy tak měli jsme několik akademických projektů, které se tím jako zabývali a do detailu to analyzovali a prostě přišli s nějakými základními principy toho, jak by ten princip odpovědnosti měl fungovat. Jako první, který to vykopil, byl Galway Accountability Project z roku 2009. A tam prostě bylo jednoznačně formulovaný, ano, ten princip odpovědnosti může fungovat jako dobré přemostění mezi tou regulací ze zhora a tou faktickou aplikací na úrovni těch správců. A VP29 v roce 2000 vydala velmi dobrý stanovisko k zásadě odpovědnosti, ve které krom toho, že zhrnuje tyhle ty historické záležitosti, tak v zásadě říká, ano, ve směrnici to není, ale mělo by to být, protože nám to jako výrazně usnadní. A právě jako motivuje komisi k tomu, aby to zahrnula do nového regulatorního rámce. A v obecném nařízení to tedy máme přítomné v článku, jednak v článku 5, odstavec 2, na zdraví, a jednak v článku 24, který se tomu jako věnuje detailně. A co nám obecné nařízení říká? Článek 5, odstavec 2, uvádí. Správce odpovídá za dodržení odstavce 1 a musí být schopen toto dodržení souladu doložit. V odstavci 1 máme ty základní principy. Jinými slovy, odpovědnost je nám tímhletím způsobem zařazena do těch nejzákladnějších principů zpracování a prostě dodržuji já jako správce, musím mít jistotu, že to dělám dobře, a tady odpovídám se komu, odpovídám se národní autoritě, odpovídám se svým subjektům. A článek 24 to pak dále specifikuje a říká, s přihlednutím k povaze, rozsahu, kontextu a účelům zpracování i k různě pravděpodobným a různě závažným rizikům pro práva a svobody fyzických osob, zavede vhodná technická a organizační opatření a tak dále a musí být schopen doložit. A ten aspekt doložení, tedy mějte dokumentaci, je ta část, která aspoň teda, co jsem měl pocit, když jsem si pročítal různé dokumenty, názory a komentáře k obecnému nařízení, tak je to ta část, která se nejčastěji skloňuje, protože to je prostě něco, co je fyzicky hmatatelného a co se dá říct, no a když nebudete mít tuhletu dokumentaci, tak přijde úřad a bude zle. Jo, ale byla bych chyba podle mě omezit princip odpovědnosti jenom na tohleto, protože ten jako důležitější krok zatím je, to jako základní zpráva, nastavte si to zpracování tak, aby bylo v souladu, jak si to uděláte je na vás. Jo? Prostě předtím, než začnete něco dělat, zamyslete se a udělejte to tak, aby to, co nejlépe odpovídalo povaze toho zpracování. Je to tedy performativní norma, tímhletím způsobem otevřená a je to přesně to, co nám dává dostatečnou flexibilitu v kontextu nařízení, aby se s tím dalo pracovat. A nařízení, už jsem to zmiňoval, pracuje s tím přístupem založeným na rizicích, tedy ten risk-based approach, víceméně říká, čím rizikovější, tím více technických a organizačních opatření je potřeba. A samo nařízení, jako nám tam vyjmenovává v těch článcích, musíte mít DPO, musíte mít DPIA, musíte mít kodexy chování, musíte udělat tohle, musíte udělat tamto, když to scalujeme nahoru. A jenomže ta interpretace, nebo ten text nám vlastně umožňuje k tomu přistoupit i tím způsobem, jo, a když to nemáte rizikový, můžete to scalovat i dolů. Což prostě nikde v tom nařízení není vysloveně řečený, nebo ono to z toho jako vyplývá, jako logicky. Ale je to přesně ten moment, kdy to obecné nařízení je opravdu použitelné pro všechny od Facebooku po toho malého živnostníka, protože Facebook pracuje hodně s toxickými daty, toxickým způsobem, takže je tam potřeba, aby naladil těch opatření víc. Člověk, který dělá s minimem dat naprosto jako nerizikovým a tak dále, tak dává celkem smysl, že si nebude pořizovat GDPR compliant skříně a trezory. Jo? Jenom jako když navážu na předchozí povídání.
aneb všichni jsme na univerzitě trochu smutní z toho, že nám povinně nařídili mít zámečky na skříňkách a stejně to nikdo nepoužíváme. Takže to jsem neřekl. Samozřejmě to používáme a... Sakra. A samozřejmě všichni to používáme, já jsem šťastný. Dobře. A jak už jsem zmiňoval, ten princip odpovědnosti, to jsem nezmiňoval, ale to ještě jako důležitý další krok. Ten princip odpovědnosti nám nebude dopadat na práva subjektů údajů. Jinými slovy, já nemůžu říct, mám málo toxická data, proto ten subjekt nebude mít některá práva, protože vlastně nepotřebuje. Důvodem toho je, že subjekt údajů je jedním z těch, komu se tady ten správce zodpovídá, a pokud bychom ho o ta práva připravili, tak by prostě nemohl efektivně vykonávat tenhle ten svůj dohled, tenhle tu svoji jako funkci kontroly. Z čeho to teda, nebo co z toho jako v závěru vyplývá? Já jako správce mám dostatečnou flexibilitu, abych si nastavil prostředky, metody toho zpracování tak, aby to plně odpovídalo tomu, jak riziková data mám, jak rizikový zpracování provádím, ale nemůžu odstřelit subjekt údajů od jeho práv. Naštěstí na to jsou tam jiné výjimky, některé máme v zákoně o zpracování osobních údajů, některé, jako třeba ta informační výjimka v článku tuším 11, nám tam dávají tu flexibilitu i v této oblasti. Samozřejmě jsou tam určité problémy, které proto, aby to zafungovalo, tak je potřeba pokud možno vyřešit. První je už vůbec jenom jako ten pojem princip založený na riziku. Obecné nařízení hodně mluví o riziku pro práva a zájmy subjektů údajů. Co to je? Jak to jako jsme schopni vyčíslit? My k tomu nějak jako přistupujeme, že jsme si třeba právě dodělání těch impact assessment, že jsme si tam natáhli metody hodnocení rizik, kde to je nějakým způsobem jako vyčíslitelný, kde to je nějakým způsobem jako podchytitelný, udržitelný, ale riziko pro práva? Jo, jako, co přesně si pod tím představit? Protože bude to prostě na úplně jiný úrovni, když budu tedy ten správce, úplně jiný úrovni, když budu třeba zákonodárce. Když budu dělat to hodnocení dopadů regulace na právní úpravu, tak samozřejmě jako hodnotím to z úplně jiný pozice, úplně jako vlastně s jinými cíly, než jak by to pak měl hodnotit ten správce, což je přesně ten důvod, proč ten paragraf 10, jak správně říkala paní doktorka, je tak strašně problematický, protože ten zákonodárce a ten správce nakonec vychází jako z úplně jiných východisek pro to hodnocení toho jako rizika pro toho konečného, pro toho konečného člověka, ať neříkám subjektu údajů a představím si pod tím tu tvář. Jo? První věc, nějakým způsobem v rámci nějakého diskurzu nebo debat, a si vlastně jako vyjasnit, cože tím vlastně myslíme tím rizikem. A druhý zásadní problém je to performativní norma, ale pro laiky, protože každý z nás se dostane do pozice správce údajů. A zákonodárce předpokládá, že každý z nás je schopen jako udělat to uvážení, co teda jako musím pro to udělat. Což v jiných oblastech práva, kde se ta performativní pravidla používají, tak jde o profesionály. Typicky právě ochrana životního prostředí, energetika, telekomunikace, média. Jo, ta pozice v zásadě toho laika a toho profesionála je strašlivě, strašlivě rozdílná a prostě volá to po tom, že na úřadu pro ochranu osobních údajů jako bude ohromná odpovědnost, ohromná zátěž dělat to dobře. Protože bez toho se prostě neobejdeme, protože ten laik se samozřejmě podívá na úřad a bude postupovat podle toho. A dělat to dobře ve smyslu velice citlivě, velice ctít ty základní principy a ty cíle, za kterým to obecné nařízení bylo přijímané. Protože samozřejmě přístup ze strany správců jako
better safe than sorry, radši to trochu přepálím, aby prostě za mnou ten úřad nemohl přijít a něco si na mě vzít. A tím spíš, pokud se stále objevuje takový ten názor, a úřad mě stejně bude pokutovat, protože ze mě chce vymáčknout peníze. Jo, což prostě jako veřejná správa by takhle fungovat neměla. Spousta lidí stále má špatné zkušenosti a věří, že takhle funguje. A já věřím, že úřad to jako úplně nedělá konkrétně, ale jo, nějaký jako tenhle ten mindset se nám jako reálně objevuje. Takže v zásadě jako hodně to cílí na to držet se při zemi a dělat opravdu jenom to, co je nezbytné pro to, aby ten systém reálně fungoval. Ale ruku v ruce a nakonec s tím jde ještě ten třetí problém, který nějak jsem si identifikoval, a to je, že ty prostředky pro ochranu osobních údajů musí být účinný. Prostě nesmí se stát, že z principu odpovědnosti si udělám fíkový list v podobě 300 stránkového hodnocení dopadů a hodnocení mého zpracování, které hodím po úředníkovi a budu se tvářit, že je všechno v pořádku, když pak jako reálně se to třeba nebude dít. Takže nejde jen o nějaké formální splnění, jde opravdu o to, aby se tam ty zásady nakonec promítnuly. Například v podobě Data Protection by Design by Default. Děkuji za pozornost. Ještě poprosím, jestli byste mohl zodpovědět dotaz na slidu. 61. Děkuju. Tak 61 je správná odpověď.